Stezka Českem. Nahoru můžeš, dolů musíš. Pohodový podcast pro horské nadšence, stezkaře a milovníky silných zážitků. Ahoj, moje jméno je Lucka a vítám vás u nejnovějšího podcastu Stezky Českem. A proč tady dneska Nemoderuje Martin, protože po 19 dílech jsme se rozhodli, že zkusíme něco lepšího. Vítám tady ale i Martina, který dneska bude zodpovídat všechny naše otázky. Ahoj, Martine. Ahoj, Lucko, krásný úvod, ten se mi líbí. Stačí, stačí jo. Dneskaš mi do toho začal říct ahoj. Dneska to tady vedu já, takže nemyslím si, že dostaneš tolik prostoru. Já bych rovnou přešla k první otázce, kterou tady máme, mm -hmm. kterou jsme dostali od lidí. A první otázka je: Miluju vás a jste skvělí. Chtěl bys tomu něco dodat? To je pěkný, ale to není ani otázka, ještě jsme si to napsali sami, takže... proč to rovnou takhle říkáš, no tak. <laughs> ale díky, že jsi s ním začala. Jo, ráda bych ještě teda připomněla, že jste nám psali spoustu otázek a dneska na konci dílu vyhodnotíme jednoho, jednoho? Jednu Jedno otázku. Jednu otázku, která byla prostě úplně nejlepší, nejúžasnější a člověk získá knížky o stese Českem. Mm -hmm. Jednu stezky, jednu tvojí. Jo. A ještě než začneme, tak já bych chtěl pozvat posluchače na přednášky z Tesky, které budou na podzim. A najdou to buď na Facebooku, nebo u nás na webu, a nebo prostě na stránkách těch míst, kam, kde, kam vyrazíme. A z Tesku najdou v Praze, v Brně, v Plzni, v Českých Budějovicích a ještě v dalších městech, na které jsem zapomněl. Martina, na to jsem se tě vůbec neptala. <laughs> Ten <naposláš> to, <laughs> nechápu. No, to je naposled, už to neudělám. vůbec nechápu, to je neuvěřitelné, tady tohle. Stop. Dobrá, přejdeme k první otázce, kterou jsem si vybrala, která mi přijde podle mě skvělá, aby to vyznělo Takže Martin prostě skvělej. Martine, proběhlo takovéto uvědomění, udělali jsme fakt skvělý projekt. A jestli to přišlo, jakože, tak při jaké příležitosti? Tuto otázku jsme si nepoložili my, ta opravdu jako přišla, asi terazivně. A Jo, jsou chvíli, kdy si to uvědomíš. Nejčastěji třeba za sebe můžu říct, že to je fakt, když uh, někdo napíše prostě svůj příběh, který potom je dál, buď na Facebooku, nebo, nebo nám třeba na e-mail, nebo takhle, a ozve se fakt s tím, že třeba nešel, nebo takhle. Tak to jsou jako krásné věci, to jsou pěkné příběhy. A nebo že se přihlásí nový trilant, to jsou vždycky jako hezká radost, nebo nějaký setkání, nebo někdy, že tě někdo potká něco takového. A já si asi vybavuju dvě věci. Jedna byla, když jsme šli asi před dvěma rokama, jsme šli Karpaty, s klukama a potkali jsme tam takovou rodinu, strašně pršelo oni měli dva malý kluky ten jeden byl třeba čtyřletý a měl takový ty holinky až po, po krk a fakt okolo ní tohle to bahno a ten pán říkal, hele, my jdeme nějakou stezku českem, to udělá nějaký kluci z Plzně, je to hrozně super, nás to strašně baví. A já jsem viděl toho chlapečka v tom bahně a říkal jsem si, hele, tak asi tady možná se děje něco velkého, že už to zasahuje i ty lidi vlastně to, co jsme chtěli. Nejenom ty jako trekaře, prostě sportáky, ale že už ucházící rodiny a to byl vlastně to ta stezka existovala pár měsíců a druhý bylo, když jsme měli sraz s lidmi na Cínovci, prostě u Trail Angels. A najednou večer se tam vytvářel jeden z prvních milníků z Tesky České, vlastně, který tam je 222 kilometr A jednou tě to tam dělá dvě, 20 lidí a baví se u toho, je to sranda. A v tu chvíli tě pod rukama vzniká nějaký nápad, tedy, kterým se jako snila. A to, bylo, jako to jsou ty chvíle, kdy asi člověk si říká, že to dává smysl. A dneska těch podnětů je super a je vidět, že se z toho stalo strašný fenoménu. No, takže jako ta radost je taková kontinuální velká. Jo, já fakt musím Martin říct, že to, to se ti hmm. fakt jako povedlo, jo, ale s tím moderováním. Je to slabší. je to jasný. slabší, ale tohle fak jako respekt. Já už jsem to říkala v minulém podcastu, ten to nebudu opakovat znovu, aby si moc myslel. Co plánujete se s Teskou dál? Je to strašná spousta, protože já jsem si myslel dřív, když jsme to i s kamarádem, o co jsme to začínali, tak jsem si myslel, že jako to první léto, co jsme to trasovali, než jsme to září spustili, že s tím bude spousta práce. A pak, že třeba to první, druhý léto, než se to jako sedne, než se to dá. A pak, že přes ty zimu budeme mít vždycky volno, že to bude v pohodě. A vůbec to tak není, protože pak přišel farout aplikace, to znamená 3000 bodů nahrát. Teďka prostě všechny ty body přehráváš to inovuješ, prostě hlásí se ti nový místa, nový lidi, takže vlastně ta sezona ty stezky nikdy nekončí. A jenom ve zkratce, vlastně po novém roce bude vycházet knížka z tezky českém, vlastně, která se na nový příběhy, na kterou se obrovsky těším, protože ty příběhy přicházejí a jsou nádherné teďka teda, takže to bude super. Nechceš nějaký jeden rovnou takhle <laughs> prozradit, ať nařávíme lidi? Ne, jsou tam fakt jako jdeme zase potom, jsou to lidi, kteří vyrazili jinak a jsou tam, je tam paní přes 70, která došla z tezku českém, jsou tam jako fakt nádherné věci prostě, takže na to se těším a myslím si, že to bude zase vtipný. Máme tam, bude tam historie stezky, která začala už v roce tisíc. Prostě je tam samozřejmě čak Norris i v Román, takže jako to se těším moc. To bude a super. Alela? Taky? Lela tam je, Lela přednáška. <laughs> bude knížka z Tesky České, ta první se bude vydávat v angličtině. To je první odorová knížka Česky, která půjde do angličtiny, což je super, protože to si myslím, že bude zase dobrý. Na jaře půjde, nebo od ledna nebo tunora půjde i dokument Česká televize Teska České Českem s Brkem Vladikou. Na to se taky těším, protože ty byl jsem na několika natáčeních a je to jako super. To bude pěkný. Teďka jsou ty přednášky, které jsou i to setkání vždycky s těma lidma, ať na festivalech nebo takhle, tak to je vždycky hrozně fajn. A teďka spouštíme jeden projekt, který budeme Dávat ven pro lidi na podzim a to bude úplně něco, wow, a na to se hrozně těším. To bude zase tu stezku, to obrovsky posune, ale zatím je to tajný, protože to teďka jako se na tom usilovně pracuje na pozadí. Takže jako stezka českého obrovsky letí a ten cíl je nějak, aby se to stalo jako nějakým jako národním trekem, což už vlastně jako částečně je. Jednáme s klubem českých turistů o označení, o, o překládání asfaltových pekel, který si zažila taky. Takže těch věcí se děje spoustu a není mimo sezóna pro stezku, takže lidi si můžou těšit na nové věci i během zimy. Neuvěřitelný. Slečna nám tady píše, že zažila strašně moc hezkých zážitků, že potkala spoustu nových lidí, využila spoustu těch služeb, nějakých trail angels, lesních barů. A jestli tě napadá něco, co by se ještě jako dalo zdokonalit na té stezce, hmm. na čem byste jako víc chtěli třeba zapracovat a konkrétně tady píše ty kapesníčkový zákoutí. Tak tomu se dostanu. Jo, ta, ca to, co se snažíme většinu těch věcí dělat, je zdokonalovat to. To znamená, ať aby lidi věděli prostě, kde to třeba jde, kde to jde s kočárkama a tak dále. To znamená, aby věděli víc informací, aby ty body byly co nejaktuálnější. To znamená prostě propojení s aplikací a vlastně a implementace těch komentářů vlastně do těch bodů zpátky, aby ty lidi vyšli podle těch těch. A vlastně rozvoj těch systémů stezkaři vítání, protože to se chytlo obrovsky. Spousta lidí jde po těch ubytováních a jdou po těch místech stezkaři vítání a vlastně dneska už spousta těch ubytování z toho jako regulárně žije. Takže prostě tohle se všechno jako děje a právě ten, to vylepšování ty stezky, tak to vlastně běží furt. Kapesničkový zákoutí je Neverending Story prostě České republiky, nebo asi to je i v jiných zemích, nedokážu to říct, to řekneš ty. Ale každopádně my jako stezka prostě jsme, uklidme Česko, prostě což je spolek, tak se účastníme prostě mezinárodních uklízecích dnů. Teďka minulý víkend proběhl prostě uklidme stezku Českem. S těmi lidmi komunikujeme, že vlastně jediný, o co je prosíme, aby po nich ta příroda byla třeba maličko lepší, než byla prostě. A jako musím subjektivně říct, že se to zlepšuje že ta situace zlepšuje, protože třeba na místech třeba konkrétně v Krušní horách, který dřív třeba ty přístřežky byly zaházen bordelem, tak dneska jsou jako úplně čistí, tam přijdu kdykoliv a je to úplně vyčištěn. Ale samozřejmě ty místa, které jsou v dosahu, řekněme, těch parkovacích míst a tam, kde se dá snadno dostat, mm -hmm. tak tam to jako trpí. No. Ale tam už si myslím, že to je i hodně na ty místní samozprávy a takhle, protože těch, ty stiskaři, co tam projdou, to samozřejmě nezachrání, ani nejcílem by to zachraňovali. Ale řekni ty, jak to vnímáš. No. Já se přiznám, že tady toto je pro mě úplně téma, který no. já otevírám na každý přednášce Já jsem vždycky, chvíli mě to fakt jako prostě vytočí, ale já vůbec nechápu, proč nebo jak jsme, jako proč si myslíme, že můžeme něco odhazovat v tom hmm. lese, proč si myslíme, že tam že se můžeme jít, jako třeba my holky konkrétně, já si myslím, že to je hrozný jako problém, když se prostě jdeme vyčurat a vezmeme si ten kapesník, jak jak jsme si jako řekli, že to tam prostě necháme? Já kdykoliv se jdu kamkoliv vyčura, tak prostě mám vždycky uzavíratelný pytlík. Vždycky máš sebou přece nějaký odpadkový koš. Tak přeci ten toaletní papír nebo ten kapesníček nebo cokoliv prostě vezmu a vezmu si to sebou. Já když jsem šla v roce 2018 pacifickou řebenovku, tak já jsem byla překvapená, že tam nikde nic takového není. Já jsem si fakt vždycky říkala, jo, jak je to jako možný. A tam opravdu ta edukace, celý vlastně tady ti Trail Angels chcou vždycky jenom jednu jedinou věc a oni jenom chcou, aby po sobě uklízel. A že když něco najdeš, tak si to odneseš. A kdykoliv kamkoliv jdu, vidím odpatek, tak ho vezmu. A strašně bych si přála, aby to takhle tak jako fungovalo. Ale když jsem šla třeba jako stezku českem, tak já jsem si zase tak nevšímala, že by tam bylo jako tolik odpadků. Jasně, ty kapesničkový zákoutí, to je za mě úplně největší jako problém. Ale pak mě to vlastně přivedlo k tomu, že na jedné mojí přednášce přišla jedna slečna a říkala mi, že jí to vlastně nikdy ani nenapadlo, že by si ten kapesníček měla odníst. Hmm. Jakože do té doby, než jsem to jako řekla, že je to prostě taková jako fakt jako blbost, je to prostě papír, ale když už ho tam chceš nechat ten papír, tak ho aspoň zakopej přeci, ať to tam není prostě v tom lese. Když jdeš konat velkou potřebu, já vždycky říkám, hele, člověk, co nemá, nebo hiker, který jde na hory a nemá lopatku, pro mě prostě není jako stezkař. Každý by tu lopatku měl mít a všechno by si po sobě měl zakopat. A když už si to tam zakopeš, tak je to v pohodě, ale prostě nenechávat to tam, a bychom tady fakt měli všude takový nepořádek, protože přesně, jak si říkal, vyráží stále čím dál více stezkařů a jak by to tady jako potom vypadalo. Jo, já si právě myslím, že fore v tom, že jako ono nevadí, když tě půjde víc lidí do té přírody. Pokud hmm. tam budou chovat líp, tak ve finále to dopadne líp. Hmm. Ale právě jeden z těch smyslů té stezky Českém je, že ty lidi, ty lidi kteří jdou s Baťovem na, na do přírody, tak už podle mě to tam nechtějí nechávat, protože sami ví, jaké to nepřineš, něco takového najdou. Hmm. Takže proto právě si myslím, že když tam víc lidí se vydá na stezku, tak to naopak pro tu přírodu bude lepší, protože vlastně víc lidí tam bude vědět, jak se chovat a zase příklady táhnou. Takže když pak třeba někdo jiný uvidí, že někoho, že prostě si třeba něco nese a z té to odnáší, tak možná, že to zase pomůže tomu, že pak třeba to příště udělají on. To mě jako utěšuje, že si myslím, že toto nedělají fakt doufám z teskaři. Hmm. A myslím si, že tady ta komunita fakt Martě, co tady jako děláte, celý jako uklid stezku. Myslím si, že mnohem víc lidí právě teď jako uklízí a spousta lidí si na to dává mnohem víc pozor. Ale je podle mě potřeba se o tom bavit a mluvit o tom to nebude končit nikdy. Nebude. Hele, no. myslíš si, že uh, se dá jít na stezku mimo hlavní sezonu, když všichni chodí? <laughs> Jestli fungují i Trail Angels? Jo, a já bych to i lidem doporučoval. Protože je to stejný, jako, jako už se všem nebo se všema těma místama. Prostě na začátku července většinu těch horbež mi plných. Když si to na, naplánuješ i tu stezku třeba prostě do těch čtyř dnů, no, co jsou tam ty svátky, tak pravděpodobně pokud půjdeš krkonoše, tak si to moc neužiješ. Jo, a takovýhle přetížený místa. Jasně, pokud se vydáš do nějakých hor, kde moc lidí není, tak to bylo ale vlastně dneska s tím, jak je počasí nebo jak, jak se nám to tady mění, tak jako já bych říct, že ta stezka se dá jít od dubna od května úplně v klidu a dá se jít do listopadu. Pak když třeba zvlášť po etapách nebo kratší dobu, tak prostě vychytáš po hezky prodloužený víkend a dá se to jít. Já vím, že loni vyrazili lidi 23. prosince a šli to prostě přes Silvestra, že končili třeba 3. ledna a byli úplně nadšený, že si prostě jak dloužili svátky, že to někdo dával taky na Facebook. Takže myslím si, že dneska ta stezka se dá jít už prakticky mimo. Akorát, že samozřejmě, pokud očekává, že tam budeš zázemí, tak je lepší si to zjistit dopředu, protože třeba hodně těch penzionů v listopadu, kdy je mrtvá sezóna má zavřeno, aby si sami odpočali, nebo takhle. Tak bych to jako víc plánoval ale naopak prostě v těch jako třeba podzim na horách, na českých horách je nádherný prostě, takže jako vřele doporučuju prostě a není potřeba se držet jenom toho července a srpna, protože víš jak to je pak, když chytneš ty čtyřicítky, tak se jde hrozně nepříjemně a naopak možná někdy prostě třeba, záleží zrovna jak to počasí blbne, ale že takový květe nebo září jen může být prostě trekařsky daleko příjemnější prostě než třeba ten červenec a čtyřicítky, takže jako určitě se toho nebát. No. A v zimě? Jsou nějaké jako místa, kde bys jako neměl třeba jít v zimě? No, tak v zimě samozřejmě je potřeba zase, myslím si, že cokoliv děláš mimo ten standard, tak je potřeba si víc zaplánovat. Jo. To znamená, určitě se dá jít jako přechod, většiny těch hor se dá jít. Dneska máš že jo, Šumovu předeš na Běžkách, tam máš magistrálu, Krušní hory, máš magistrálu, prostě Horlický hory, magistrála, to se dá všechno i na, brus, jako na Bruslení, všechno, ale samozřejmě záleží, jaký máš počasí a jestli chceš jít jen po té magistrále, jestli všude je sníh a tak dále. Jako jo. Nemyslím si, že v zimě by bylo jako úplně třeba na tu severní trasu že by se to dalo v kuse. A když jo, tak prostě by se musel hodně plánovat. To znamená prostě OK, tak uh, slezu za děčenským snížíkem, kde mi končí trasa, někomu vrazím ty běžky, vezmu si třeba nesmeky a lužický hory prostě půjdu s tím, že tam asi ten sníh nebude a tam už to na těch běžkách pravděpodobně dneska nedám. Jo? A takhle ty si to musíš naplánovat pohoří po pohoří. Někde ty liže nebo by na skalpech jako využiješ, ale někde prostě ne. Když to ten je jednoduchý, že? tam záleží na počasí a kromě vlastně bílých Karpata a Javorníků a potom na, na, druhém konci Šumavy, tak si myslím, že tam prakticky jako to by muselo jo napadnout, aby tě to zaskočilo. Jo, to je přesně to, co já jsem jako chtěla. Já jsem si říkala, že mi to hrozně líbilo i to v zimě, ale ty jsi mě odradil, že ty jsi říkal, že to nebudou takový ty hmm. ladovský obrázky. Jo, to nebudou. No, ne. nebudou, nebudou, <laughs> to bude bahnem. <laughs> no, samozřejmě, to, že půjdeš bahnem a to, že bude fakt jako hnusně, je prostě pravděpodobnější. No. Ale třeba budeš mít jeden ten ladovský obrázek a ten pak budeš mít na furt. Jo, jako ono, občas <laughs> jeden takovýhle zážitek jako stačí. Ale hmm. zarazila mě docela otázka, jestli budeš někam zaznamenávat uh, unfriendly stezkařský místa. Jsou jako nějaký? Hele, jsou, no, jsou, jako, jsou, se tě objeví jako zpětná vazba, buď, že nám lidi napíšou, nebo hodně to teda zdí na těch sítích, a že napíšou, hele, tak jsme jako byli tady, tady prostě, dost často to je jako kombinace velmi vysoké ceny na ubytování a velmi nízkého kvality toho ubytování a ještě jako velmi nestřícného přístupu. Mm -hmm. A tu ty lidi vlastně opravdu, ale jako musím říct, že ta komunita té stezky funguje na toto to super, že, ne, a funguje to obou, obou straně. Když někdo napíše, hele, tady se mi to hrozně líbilo, prostě tak vidím, kolik lidí si to už dává do světě těch a jako funguje to takhle. A funguje to přes tu aplikaci Faro, kde fakt ty lidi jako se rádi podívají dobrý zážitek. A pak tam někdo napíše prostě jako, že ne. A vidím, že prostě ty lidi říkají, OK, tak tady jsem se chtěl zastavit, tak tady se rozhodně nezastavím. Takže takhle to funguje. Ale že bychom někam dávali, Bachal, tady je debil a tady taky debil, tak to ne. Ale myslím si, že ty lidi si to řeknou a že vlastně tu ta zpětná vazba na tuto je prostě jako neuprostná. No. Může ale... se stát, že si s někým nesedneš, jo. ale když to řeknou tři lidi, tak už pravděpodobně ten problém je jinde. Jako jo. Hmm. Stalo se nám, že se nám přihlásil prostě penzion do místa z Teskaři Vítání. Najednou lidi nám začali psát a říkali, ale jako tam to, ten bodec není fajn. Jako ten to vzal jako marketingově, že se dostane do nějaké aplikace a že mu to bude fungovat, ale on se chová jako Tatar. No tak jsme zase vyndali v klidu. Prostě tam mm -hmm. není. Jo, to je super, ty zpětné vazby. Hmm. A ty zpětné vazby píšou lidi hodně jako do toho farautu. Do farautu nebo, nám, jakkoliv se to k nám dostane, tak je to hrozně dobrý, protože třeba ten faraut teďka my vezmeme tam je dneska 3000 bodů nebo kolik a prostě vezmeme fakt všechny ty body a ty komentáře. Protočíme do toho popisu těch bodů. To znamená, jestliže tam někdo napsal, tahle studánka od července byla vyschlá, tak v tom popisu od příštího roku bude ta studánka pozor není, to jistý zdroj vody. Druhý mm. polovině může být vyschlá. A toto jsou ty informace, díky tomu, to ten další člověk by mít daleko lepší. A to samé to je s těma místama na přespání a tak dál. A vlastně dneska ty lidi, ty jo, vezmu si třeba 40-50 míst tezkaři vítání, tak nám doporučili ty lidi, že měli výbornou zkušenost, mluvili o stezce, ty lidi dali zájem, a vlastně zajímalo je to a pro, propojili to a vlastně dneska ty místa jsou stezkaři vítání. Takže jako vlastně celý to funguje na, na síle té stezky. My nemáme sílu v objíždět to po jednom a komunikovat s každým. A naopak ta zpětná vazba je nejlepší vlastně doporučení, jak existuje. Jo, já sama jsem doporučila tři, tři místa, vlastně dva Trail Angely a jedno místo, kde to. jsme jako přespávali. Protože ono je to občas hrozně jako, já třeba věřím, že pro spoustu lidí, kteří jdou třeba s pejskama, hmm. tak to pro ně musí být občas náročný, že tady tyhle ty unfriendly, to spíš jako hmm. úplně ne, jako dog friendly, místa se s tím jako lidi prostě budou setkávat. A právě mě to vždycky úplně zlepší den, když někde jako dojdu a ten pes je tam prostě jako vítán hmm. a ne jak paní, když jsem volala do penzionu, tak mi řekla, jo a vy máte psa teda, jo, no a tak... No tak toho můžete nechat uvázanýho prostě tady před penzionem, ne? Já jsem si říkala, ježiši Kriste, takže to bych tam asi jako přidala. Ale hmm. jsou, chodí s Českem i zahraniční lidi? to je jedna z věcí, co, budeme chtít, co se rozvíjí teďka hodně. Jednak tím, že bude ta knížka v té angličtině, to bude ve spolupráci s Czech turismem, to znamená, to už se bude komunikovat ven. Ty lidi se to hrozně rozvíjí, hrozně se to šíří. T díky tomu to tam je čtvrt milionů uživatelů, mm. tak my víme, že dneska vlastně už, loni to bylo 10%, ale dneska už to je 15 až 20% těch faroutů je v angličtině, to znamená, že se to kupují cizinci. A vlastně už tady máme francouze, Němce, běhal tady nějaký německý farář, dost, běželi tady asi tři, to šli Němci, co jako měli předky z Čech, že se vraceli, že třeba i částečně měli německý rakušáci, francouzi, holčina se, teďka tady Trail Angel dával informaci, holčina z Aljašky, že se vydal na stezku, takže nějaký novozelanděni tady byli, já vím, že v září se moje nějaký francouzský novináři, takže jako stává se z toho opravdu jako, jako národní trail a vlastně ty lidi přibývá a je to super, protože zase to jsou úplně jiné zážitky, jiné zkušenosti, jiné setkání a takhle. Takže jako určitě, určitě to vítáme a myslím si, že těch, těch lidí, kteří mluví cizím jazykem, tady bude přebývat a, a naučí se česky říct pivo a to je důležité. To je skvělý, to je úžasný. A někdo se tady právě ptá, jestli od nás tady těchto lidi mají nějaké zážitky, co by Čech neměl. Myslím si, že jo, že to musí být spousta těch, protože třeba, když jdeš potom jako tím pohraničí, tak ještě furt ne v Čechách, každý musí mluví česky, teda anglicky, takže myslím si, že takový to domluvání rukama, nohama, ale ta ochota pomoct, mm. že to musí být jako hrozně fajn. A jako řekl že ta, když se vezmeš tu trasu ty stezky, tak to naše příhraničí je fakt jako specifický. Ať prostě tu historii za posledních 100, 120 let, prostě od Suny a tak dál, ale i třeba továrny, jo, chemický průmysl a tak dál. Takže myslím si, že tím jejich pohledem je to ještě jako jiný, než třeba my, který to tady jako trošičku známe. Mm. Takže myslím si, že těch zážitků, jako se kterými tady odsaď odcházejí, je fakt dost, ale jako řekl že je skrze pozitivní. Hele, kolik lidí vzdalo stezku? Víš, nebo jako Chodí ti třeba takový jako informace, hmm. že někdo napíše ty krásné, to nešlo. jakože fakt se to nedalo moc velký bato to A z jakých důvodů ha. mě zajímalo? Hele, je to zajímavé. Je to to. Prostě nikdy se zdá, když se podíváš do tu skupinu, že to je sluníčkový, ne? že prostě no. každý ty fotky, víš, prostě jsem krásný. Hmm. jsem krásný, A teďka jsem ušel tady a, a je, je to v pohodě. Ale na druhou stranu ocenuju, že jsou lidi. Tam byla třeba paní, která napsala, hele, tak normálně na napsala, hele, prostě na rovinu tady píšu, bylo to pro mě fakt náročné, bylo to peklo. A po jsem to zdala. Prostě psala něco, že jako velký baťoch. A chytila blbý počasí, prostě bylo to. A pak zjistila, že jde vlastně jenom pro to, aby šla a vzdala to. A pod tím bylo úplně miliarda komentářů, kdy ty lidi napsali, ale tak fakt si toho vážím. Já jsem se taky hrozně trápil. <laughs> a nechtěl se to vůbec nikomu říkat, protože se mi zdálo, že jsem jediný ne. A teďka ty lidi to fakt psali. Ale takže jasně, že to vzdávají. Ale teď je otázka vzdát a vzdát, protože měli jsme tady na minulém podcastu Péťu na cestě a te, tu prostě chytli po 35 dnech záda a vlastně mluvila o tom, že jeden z nejtěžších okamžiků bylo to, kdy musela jako na 10 dní domů vylečit a vrátit.

Ale teď jde o to, jenom si v té hlavě říct, že vlastně on tě nikdo nehodnotí nebo nesoudí. To není, že se to vzdala. Prostě to nešlo, tak si poslouchala sebe a než aby se z dalších 30 dní prostě trápila, no tak si to udělala tak, aby to bylo jako v pohodě. Takže za mě tuto jako není vzdát, ale pokud to ty lidi vzdávají a není tam nějaký takový objektivní faktor, tak nejčastěji to je prostě jsou tu dvě věci. Jako špatná příprava, a to znamená, ono někdy to může působit jako na ty Facebooku nebo když to, co my tam dáme, že opravdu jako, dobrý, tak já si vezmu a můžu vyrazit. A ani že prostě je rozdíl, takhle vyrazí a něco už mají za sebou. A to znamená, mají tam dobrý spacák, dobrou karimatku, mají dobrý baťoch a mají vaskoušen boty. Než když já jsem v životě nebyl a vezmu si baťoch, co jsem v 17, spacák po babičce prostě a takhle dál, tak ono to jako jinak váží a jinak to funguje. Takže ty máš obrovský těžký spacák po babičce, který určitě je hezký prostě a má rodinnou tradici, ale váží 4 kg a ještě tě v něm je zima. Takže ty lidi, pokud končej, tak je to, že jsou špatně připravený a že mají a z 90% mají zbytečně těžký baťoch. A teďka tam psal do příběhu, to jedno příběhu, Míša psala, ty doby, kdy jsem tahala 18 kg, tak už mám jako za sebou. Já už jsem si svoje odnosila. Je to strašně zbytečné. To je podle mě přesně, ale problém jako dnešní celkově, jako hmm. doby celého Instagramu, sociálních sítí, že oni jako lidi mají pocit, že nemůžou sdílet tady tyhle hrozný věci, ale za mě, za mě jsou tady ty hrozný věci mnohem prostě lepší, víš, jakože když to někdo projde a všechno je sluníčkový a všechno je úžasný, boží, perfektní, skvělý, sorry, mě tohle to už jako taky jako moc jako nezajímá a myslím si, že to lidi ani jako nebaví číst na to, když tam prostě napíšeš, jak se všechno bylo úplně na nic, jak tohle a tamhle to, podle mě máš skvělý zážitek a myslím hmm. si, že by lidi tady ty zážitky jako měli sdílet, jako poučit se z toho, jasně, aby to příště bylo aspoň trochu lepší, ale... Mrzí mě to občas, no, že právě tady ti lidi jako nenapíšou víc tady z toho, z toho, jo. tady z těch prekérek, protože z čeho si pak jako my máme dělat srandu na těch přednáškách? No těsně jasně, hele, ta jo. přednáška v se Českém je jenom o to, co se komu nepovedlo. Prostě kdo kam zabloudil, jo. do cizích zemí prostě, v naší <gul> zemi, jo, kdo vyrazil, a zapomněl Baťoch, to je prostě jasný, Ale na, na, tom se zase ukáže to, co ostatní můžou dělat líp. Ale hele, já si myslím, jako dálkový trek, a to, to, už jsem říkal několikrát tady, si každý šáhne. Prostě každý si zažije nějakou krizi. Mm. A šáhneš si prostě. Ale o tom to je, nebo jako to k tomu patří. Protože všechny dny nemůžou být jenom sluníčkový, to, by, to prostě z toho přestaneš vážit. Naopak, v ty dny, kdy to zvládneš sama a dokážeš překonat sama sebe, nebo si hrábneš, tak potom o to víc si vážíš těch hezkých okamžiků hmm. prostě, protože to o to, tom kontrastu. A ten dálkový trek, nevěřím tomu, že to někdo projde a nešáhne si, nebo může se to stát, fakt to může být jako náhoda. Ale jsou tam horší chvíle, prší prostě, když se stěšil hezký výhled, prostě klouže to, něco ti bolí, prostě promokly ti věci, něco ti naštve, spadne ti někam spacák, promočí se ti, se ty věci, ale to k tomu patří. Hmm, napadnou ti pavouci třeba. Napadnou ti pavouci, opakovaně. To se stává <laughs> i v Těm lepším. Jo, i těm nejlepším. Mm, přesně. <laughs> Hele, když jsme u těch pavouků, tak máš tady dotaz, jsem, Marta, jsi spíš jako pod čirákem, jen karimatku se spacákem. Kolik hmyzu, brouků, pavouků a jiných havětí na tebe v noci jako reálně utočí, utočí v uvozovkách. Uh, a jestli mají tady tihle uh, hmyzáci náladu se zbližovat? Tak reálně podle mě na tebe utočí jako jich nula protože jim je mi úplně bůř, že tam seš prostě samozřejmě. Jsi součástí té přírody, je to fakt bůř. Tak zrovna, když tam ležíš a on přes přejde, tak jako protože tam má tu cestu, ale jako není to tak, že by si říkal, ty jo, ale ty tu si dám dneska. <laughs> Takže tak jako úplně není. Ale je to samozřejmě u nás hodně v té hlavě, samozřejmě, když se člověk bojí, tak to má jako v té hlavě, že to může jako něco se tam jako na tebe zautočit, ale jako nic, rád, nic se reálně za tebe samozřejmě nezautočí. To je mi jako líto. A nemají ani oni chuť se zbližovat, prostě oni si tě jako nevšimají, ty jsi tam a pak zase odejdeš. Um, mm, ale ty máš i to zkušenost. Já bych jim ráda poznamenala, že ti pavouci, kteří napadli mě, ti jenom nešli okolo, ti se mi snažili dostat do spacáku. Ale já si myslím, že tohle, co se stalo mně, se stane jednou za život. Podle mě jednomu člověku z milionu. Hm. že se na něm vylíhnou pavouci. No, asi to tady dneska nebudeme rozebírat. rozebít. Tak jestli jako se na to vylíhnou pavouci, tak nevím, jestli to pak nejspíš problém jako s hygienou. Jako to už je zase jiný problém. Jako. A pojďme dál, moc děkuji za tady tenhle ten dotaz. Jsem hrozně ráda, že se na to někdo ptá. Na mě útočí, je. reálně na mě útočí, ale myslím si, že. Tak takže na lůcu útočí, na jo. normální lidi neútočí. Přesně tak, a když, tak si vemte prostě síťku na hlavu s, s, nebo moskytíru, jakože. Jo. No pohodě, podle mě. Do tarpu se dá jo, dát takže to je úplně jako nejjednodušší řešení, to se dá dát pod tyvek nebo pod, pod karimatku, neváží to nic. Takže kdo třeba s tím fakt má strach, no tak nejde. Hele, to, to musím fakt říct, to je jedna z věcí, která mě přišla naprosto božská. Hm. Já jsem si pořídila stan od Big Agnes. Já jsem to vždycky viděla v, na pacifický řebenovce, nikdy jsem jako ty stany moc jako neřešila, ale vlastně tady ten Big Agnes pro dva, co jsem si pořídila, tak když si ho postavíš, tak ty si můžeš postavit jenom tu moskitěru hmm. a můžeš spát jenom v té moskitěře. A víš, co je super na tom? Že tu moskitěru postavíš, tam jsou takové jako tyčky a když si zatížíš ty zadní dvě strany, tak ty ani nemusíš píchat koliky do země. Takže když už je třeba, bys neměl spát tam někde, kde spíš, tak si jenom fakt můžeš rozdělat tady tu moskytěru. Hmm. Není to, že vyloženě stavíš stan, nepícháš kolíky prostě do země a jenom ti stojí jako by ta moskytěra sama o sobě a ty seš v té moskytěře a seš jako zavřený Takže pokud z tohohle lidi mají strach, tak to bylo pro mě jako, po tady tomhle zážitku, co se mi stalo s těma pavoukama, už jsem nikdy nespala bez té moskytěry. Hmm. Fakt jako jsem byla taková jako už pak nikdo nepřišel, že a Pak ale přišli jako, řekněme si, komáři, což jako... jo, a to už pak třeba tu ty ruch chceš. To ne. už jako bez toho jako fakt jako nešlo. To celý jako jižní cesty, já bych celou jižní cestu smázala. ale to asi zase <laughs> někdy jinde. Hele, kolik bylo na stezce počato dětí? Já asi vím, kam to jako směřuje dotaz, ale jako romantika na stezce se děje, opravdu se jako děje. Vyhráží páry, vím, že vyrazili na ten, na líbánky, že vyrazili, ale jako tady budeme asi muset s těma vědeckýma poznatkama jako počkat na díl, protože podle mě to je stejný, jako když prostě, když jsem byl mladší a běžel seriál Esmeralda a dneska vlastně dorůstají ty děti, kterými 12 až 15 a jmenují se Esmeraldy, tak mi budeme muset počkat prostě ještě třeba těch 3 až 5 let, než ty děti začnou chodit do té školy a budou se třeba jmenovat prostě Velký Javorník nebo Lisá hora jo, nebo malý špičák, jo, to je třeba takový jako šťastný jméno pro chlapečka, malý špičák je prostě hezký. To mě králičák by taky šlo. Králičák, takový králičáček. Takže já si myslím, že prostě stačí jako počkat. A, a... kněhyně je podle mě skvělá. Kněhyně je úplně krásný jméno prostě pro holku, že? Jako, jo, Takže, takže nevíme zatím. Takže zatím nevíme, ale zatím. za ty tři roky, až se na ty děti začnou registrovat těch škol, tak prostě si stačí odchytat jména tuhle z těch jako hor. Úžasný, je. tady tyhle pozitivní mám ráda, prosím tě. Tak přejdeme rovnou do něčeho dalšího <laughs> pozitivního. <coughs> Kolik je smutného, když mraky černé jdou lidem nad hlavou? No, tak to je asi jaký poetik, že jo? depresivní otázka. Otázka a, na tebe, Marta. Ale řekl bych, jako, že je opravdu takový to, když jdete ve skupině a někdo má fakt jako prostě, fakt, že mu to jako nejde a fakt má tu špatnou náladu a vlastně jde daleko za váma nebo daleko před váma, nám se to často děje v té naší skupině, tak opravdu jako vidí, že nad sebou máte mráček. Jo, takový, to, takový ten vlastní soukromý mráček, takový ten přinasraný, temný. Počkej, ale takový mráček má na sebou tvoje přítelkyně i protože s tebou někam jede, že jo? To taky, ale to je prostě jo, objektivní, ale pak někdy ty lidi to fakt mají, víš, když je to jako nezládá hlava, nejde se tě, takže to bych řekl, že tam je toho smutného hodně potom, pak když jsou ty mraky nad hlavou. Moc děkujeme za tu otázku. Mně pak přišlo pár soukromých no. otázek, já teda, já bych je vyhodnotila, někdo mi psal, jak je možný, že jsme s Marvelem pořád tak boží, tak já bych nemusel... To jsi napisala, taky sama, ne? <laughs> <laughs> to, to je nejlepší, tak. když si píšem sami otázky sobě. Počky, tam ještě dojdeme. <laughs> Martina, jak je možný, že... Knížka s tezky Českem je ta nejčtenější knížka v České republice. <laughs> Což je? <laughs> jsi se nedopsal. <laughs> ne, hele, teď vážně. Jaká je tvoje nejúdivnější etapa? To nedokážu říct. Já mám rád ty menší hory, protože tam je méně lidí, který, který objevují. Te, teďka jsem vlastně byl na no, popátý v Lužických za ty poslední tři roky. Prostě já jsem je projížděl a projížděl jsem vlastně ještě severní bod, etapu znova. A vracíme se prostě do Javorníků, vracíme se do Karpat, tam, tam je to moc krásné. Ale myslím si, že nejjezdší ta etapa je vždycky tak, kterou jdeš. Prostě. Že jako já tam fakt jako ze všech těch dneska 20 nebo 24 tam nebo kolik tam je, tak prostě nemám žádnou, že by se mi jako nelíbila, než by mě nutila. Nedávno jsem šel prostě alternativu tady Vaperty, to je úplně nádherný, ty, prostě zase se dostaneš těch krušných úplně jako k granicím. Alternativa k východnímu bodu je úplně jako skvělá, prostě tam vymyslel Radkovalko Radko Valko, ten místní Trill To jsou prostě krásné místa. A myslím si, že hlavní to je jako v hlavě, jestli tě jde hlava nebo ne. A když jo, a když tě to baví, tak si tam to svoje najdeš jako kdekoliv. A když prostě jdeš nížný, tak, tak si prostě taky tam víc koupání nebo víc zastávek v hospodách. A když jdeš ty vrcholový, tak je to zase víc o fyzice. No. Nevím, nevím, jak to máš ty. Nemáš nejoblíbenější, jo? Hmm, nedokážu to říct, no. Já mám oblíbenou, no. Nebo jako přesně jak říkáš, ono tě to bude, mě to celou dobu jako překvapovalo. Já jsem hmm. mě v některých horách nikdy jako nebyla. A musím říct, že mě spousta hor fakt jako překvapila, ale já, když jsem vlastně vycházela z Beskyt, tak moje očekávání byly vlastně jako Beskyt. Já tam tom mám, jako hmm. pocházím, já mám všechny jako prochozený a za mě ty kopečky a i ti lidi na těch horách jsou prostě jako jinakší. A vlastně se mi nikdy, nebo jako mě se na té stezce dostalo strašně moc jako laskavosti celých fakt těch trail angelů, to je něco neuvěřitelné, tady tahle ta komunita. Ale vlastně, když jsem potom by docházela tou jižní stezkou, která pro mě byla fakt docela jako peklo i na tom asfaltu, hmm. kvůli vedru, tady Marvis nebyl úplně happy, tak já jsem se strašně těšila do těch beskyt a to je přesně, v mém životě největší můj problém jsou moje očekávání. Já si vždycky něco jako představuju a když to tak potom nedopadne, tak jsem jakoby hrozně zklamaná. A já, jak, jak, jsem si to představovala, že dojdu do těch besky, tak ono to přesně takový jako bylo. Zase jsem jako byla doma, takže moje nejoblíbenější etapa je a vždycky jako bude beskydy. Když jsme, se bavíme jako nejoblíbenější a takhle, tak někdo se ptá, jaká je jako nejlehčí a která je nejtěžší. Jako objektivně, když to vezmeme na nějaký vyškují metry, tak ty bezky jsou fakt jako těžký. Tam máš ty tři vrcholy za sebou, prostě smrkrad, hošť, lisá, hora a to opravdu si dáš 500 nahoru, 500 dolů, znova to a dáš si to jako třikrát. Tam, když jako nejseš rozchozená a máš třeba zbytečně velký baťok, tak se úplně jako odrovnáš. To se jako odrovnáš. Takže když začínáš z toho východního bodu a chceš jít jako postupně, tak tu, tam je tu, člověk musí počítat s tím, že ten začátek je ostřejší. Když začínáš ze západního bodu, tak ta první etapa, která tě vede do božího daru, tak to jsou fakt jako kopečky po loukách a tam jako máš ten prostor se to naučit, rozchodit, vyházet ty věci. Když to v těch bezkydech, to, je jako, to je jako letmý start. Hmm. Tam je to jako ostřejší. No. Když si začít jako zlehka, tak doporučuji tu první etapu, když to chceš ostřejš a chceš potkávat víc lidí, tak, tu, tak ty beskydy jsou, jako, jsou jako fakt, jako, fakt jako hodně nahoru dolů. No. Jo, protože já si myslím, že je to hrozně jako... Co to je jako nejlehčí? Je to individuální jo. hrozně. Protože třeba, no... Hmm, pro mě nejlehčí etapy jsou ty, kde jsou krásné výhledy Přesně. a kde se mi jako hezky prostě spí. Pro mě naopak třeba asi úplně nejtěžší etapa, která byla, bylo jako pod bezkydí. Prostě přejít hmm. to po tom asfaltu přes ty divné vesnice, kde lidi neměli zuby a nabízeli mi, jestli nechci koupit perničky, prostě, to jsem si říkala. A to nebyly perničky? <laughs> <laughs> Takže neměli zuby, brácho mi to světloval, že to je ten důvod, proč nemají ty zuby. No ale to je jedno, jo. cukr prostě není dobrý. A... Hele, já ještě nudám je to fakt individuální, protože spousta lidí třeba mi překvapilo, že pro ně nejtěžší Brumovsko jako je to a trošku Brumovsko, A pro mě já tam třeba chodím hrozně rád chodit jako i s Boťovem, i běhat, protože mi hrozně baví v těch skál, že to je takový, jako že to není jenom chůze, ale že tady se proplejtáš, tady si můžeš něco vylez a takhle. A zase to třeba pro mě bylo jako úplně, prostě fakt hrozně to záleží, prostě, no, jak to komu sedne. Každý z co přijde, má stejný pozdrav. Existuje snad příručka nejlepšího trekaře, kde se píše, při pozdravu hned upozorní, že smrdíš. Je taková příručka? Máme ji na stezce? Není, mohla by být v druhé knížce, kterou teďka připravuje. To by tam mohla být, protože zatím máme stezkařský desatero, kde je jeden z těch bodů že co nesmrdí, to je čistý. Ale podle mě by tam mělo být něco. Jako... Podle mě je to jako zdvořilý, víš, jako, že jako říct... když někomu přijdeš, tak rovnou říct jako ahoj, fakt smrdím a omlouvám se za to. Jakože mm. jako, že takový to, co bylo dřív, ahoj, oh, já jsem Martina, mám problém. <laughs> <laughs> by bylo teďka, ahoj, oh, já jsem Martina, strašně smrdím. <laughs> <laughs> ale jako ona má, ale tady ta paní říká <laughs> jako, jako pravdu, protože já si pamatuju, jako by to bylo dnes, když jsme došli k jako, Vlaďce na rozvadov s tou, yeah. já jsem tam šla s Rozárkou a my jsme čtyři dny šli v dešti. My jsme byli úplně totálně promočený. A my jsme měli prostě tak smradlavé nohy, že my jsme ty nohy fakt jako cejtili. Prostě když jsme šli a ona na nás ta vlaďka, tím, že jsem tam měla prostě dítě, tak ona byla fakt jak maminka a ona říkala, holky, pojďte dovnitř tady. A teď my jsme si zuli prostě ty ponožky. Teď, a teď si zuješ fakt ale jako ty ponožky a máš mokrý i ty nohy. Prostě. Jako ty bílý s těma Úplně. jsem jako mrtvoli prostě. A ta vlaďka úplně říkala, úplně v pohodě, holky, mám vám to vyprát. Já, tak úžasný. A ona říká, říká, holky, to je úplně v pohodě, mě tady chodí smradlavý chlapy, takže toho si jako vůbec jako nevšímejte, ale máš takovou jako tendenci se prostě za to přece jako omluvit, ne? No jako ono to pak je hrozně náraz do té civilizace. Já třeba když pak jdeš, tak si to ani jako tolik neuvědomuješ. Ono to jenom, že ty že chvíli si od tebe lidi odsedávají, že jo, prostě. Že to není jako normál. Prostě. Jo, ale tak tohle se ti stane. Můj kámoš teďkom hmm. byl ve fitku a říkal, že prostě on přestal používat deodorant, protože ne. to pro něj prostě není dobrý. A hmm. šel ve fitku prostě na ten pas. A že přišla nějaká holka, běžela chvilku vedle něho a za minutu asi se na něj jenom prostě podíval odešla a šla úplně na jináčí hmm. pás prostě, tak to se ti stává jako i v normálním přeci jako životě. To jo, ale když jsi potom tři dny, tak už je to nepřijde, tomu, že jo. Já si pamatuju, když jsme šli na Balkáně, když jsme končili, myslím, Bosnu a Hercegovinu a pak jsme stopovali zpátky do Čech a spali jsme na, na, pláži v Chorvatsku a tam přišli za nějaký a kamarád vyleze ze stanu. <laughs> a toho na no, se říká, fuj, kozo. tak asi takhle. To je ale hrozný. Nebo třeba jako v dnešní době, jako merinových věcí, a když mm. někomu můžu něco doporučit, říkám, investujte do dobrýho merina mm. trička. Ale jako fakt dobrýho, jo. Ale já vím, že ty trička jsou hrozně drahý a třeba jsem si koupila jedno fakt mega drahý tričko od Ortovoxu, který mám asi tři roky a já v tom tričku prostě fakt jako nesmrdím. A když jdu tady ty dlouhý traky, asi nepřijdu, že smrdím. Fakt mm. si jako, no pokud teda zrovna čtyři dny nemoknu a fakt brutálně nohy, tak si myslím, že jako nesmrdím, no. Jo, tak je to, je to, fakt jako jiný, no. Tak prostě je fakt dobrý třeba se zout venku, že jo? aby se jim nevorosily okna. <laughs> <laughs> Doporučujeme. Uh, hele, nějaké postřehy uh, ohledně pochýřů? Uh, kobercová páska, ponožky? Bude, bude, na to, bude vyloženě kapitola v, v té nové knižce. A ta kapitola bude nejkratší ze všech kapitol, co jsem kdy napsal, protože by měl jenom čtyři body. Kupte si boty od Altry. Kupte si, ne, tě, no prostě, sundy ponožky, vykašli se na všechno, vezmi tejpku a pošli to tam rovnou. Žádný, žádný polštářky, nic prostě. Ať tam máš pochyř, ať je to jenom červený, tak prostě, jakmile přesto dáš tak už se ti nikdy pochyř neudělá. A, nesmíš, a poslední boty, nestrhávejí, to je, to je druhý bod. A třetí bod je, pokud najdeš nějaký jiný postižený místo, tak to udělej stejně jako od bodu jedna. To bude úplně nejkratší kapitola, kterou jsem teďka celou pro, prozradil. Hele, 20 na treku a Nikdo z těch lidí, co se mnou šli, nikdy neměl puchyř. Ani jeden. Jako kam si tu tejpku jako dáš? Přes ty puchyře? Přes ní. Normálně tvrdo. A nesmíš ji strhávat. Ona odpadne za tři týdny. Bez srandy. Hele, já, když jsem to, já jsem tuto mi řekl, Borec, v Nízkých Tatrách, prostě na cestě se nepod, když mi bylo 17. Ten měl úplně prostě, ten měl tenkrát černou prostě kobercovku a měl úplně černohy. Říkám, ty máš lepru nebo co? Aho, ne, hele, já od té doby, a my všichni ty puchyře strbali, ještě ty starý boty, víš, ty kotníkový. A on prostě, hele, ne, to je jednoduchý. Tak jsem to tenkrát zaoblil, byl jsem to všechno. A od té doby jsem v životě neměl puchyře, A nikdo z těch mých kamarádů. Na skialpech, na chození, na běžkách, nikdy. Uh, prosím vás, uh, já na puchyře vůbec netrpím. Hmm. Mám kvalitní ponožky. Dřív jsem nosila takový ty Injinjis, přímo prstové ponožky, a mám o číslo větší uh, ultra, shoes, uh, ultra Boty, hmm. uh, Lone Peaky a nelepím si nic kobercovku a žádný puchyře nemám. Takže můžete si vybrat, uh, jsou dvě různé varianty. Ne, pozor, já je taky nemám puchyře vůbec. Já, to, já mám stejné boty jako máš ty, ale spousta lidí, kterým se puchyře opravdu jako dělají, prostě ale opravdu, když se dostane, tak jak mle, stačí už mě toho začervená, tak vlastně ve chvíli, kdy to přelepíš, tak ono se ti to netře. To je ty to vyřešíš prostě, tam není. Nesmíš to strhávat. Mm -hmm. Jak dlouho? No musíš počkat, až to odpadne ve sprše. No, ale jaký nebo, sprše? No, až se budeš někdy v životě sprchová, tak ono to prostě <laughs> potom <pohledem> odpadne. <laughs> Takže chceš mi říct, že třeba někdo se sedm dní na stezce nemě a má tam mít sedm dní nalepenou kopičku. No jasně, já jsem měl třeba tři týdny. Úplně v klidu to jde to překonat. To. E, prosím tě, mrtmě, pojďme tady si Hle, nějaký... ta kapitola bude fakt hrozně krátká v těch <laughs> To se fakt nedivím, ty. Já bych to trochu jako rozebrala. He? Prosím tě, přemýšlel si někdy o tom, jak tě ve skutečnosti dokáží bolet nohy? No, tu o tom podle mě přemýšlíš jako třeba desítky hodin na tom treku. Strašně moc. Od takového toho malého pulzování až po, lo po velké lokální bolesti až pak po to, že máš strašný křeče, No vlastně myslím si, že to, to, těch bolestí je fakt jako velký, no. Ta i píše, že o tom na cestách přemýšlí jako celkem často, hmm. tak jestli to má někdo jako takhle podobně. Tomu věřím, no. Já to třeba mám takhle v noci. Jo. Že mě v noci mám úplně jako těžký nohy a nemůžu se jako pohnout hmm. a úplně přemýšlím nad tím, jak strašně moc mě ty nohy vlastně jako bolí. Hmm. Ale já patřím k těm lidem, co nosí ty těžké batohy, víš, takže. A já mám dvě věci sebou, co strašně pomáhá. Jednak je hořčík, všude beru horčík, prostě v tabletkách. Takže to je první věc. To znamená, tím volníš křeče vlastně a je prostě jako ten organismus tak určitě super. A druhá věc je, tak funguje ortopedická pomůcka. Já tomu jako říkám ježiček, vypadá to jako menší tenisák a má taky bodlinky. A když dojdeš prostě, tak si tím přejdeš chodidla, ale i lejtka vlastně, že si sedneš a zjíš si potom lejtkama. A ty nohy vlastně, jak máš za tu jak je strašně uvolní, to je strašná úleva, ono se ti tam rozjede ta lymfa, prokrví se to. A to úplně máš slzy to je tak strašně příjemné. A to se nosíš? To váží 30 gramů. Hmm. To je super. Ježiček, doporučuji. To je jako na, na bolest nohou, na takový ty unavit, to je strašně pomáhá. To už mi někdo říkal, no. Hmm. A to, je, to, neváží nic, ale s tím si že když se tě zablokují třeba záda, tak si s tím předeš i záda prostě. Jo, že to je takový jako neváží to nic a udělá to spoustu jako radosti. Hmm. No, tak příště si vezmu ježička marvičku, a ti vyměním za ježička tady. <laughs> On se tady obrací <laughs> hruzou. Kolik je na trase Trail Angelů? Teď jsme o nich mluvili. A kolik jich to přestalo dělat? Potom, co měli nějakou návštěvu nějakých seskařů. Už hmm. se někdo jako odhlásil? Nějaký Trail hmm. Odhlásil se nám Trail Angels, ale odhlásil se nám třeba, protože se jako přestěhovali, nebo že už hmm. to prostě z nějakého důvodu nemohli dělat. Prostě nejsou tam třeba na té že tam byly třeba tři měsíce, teďka už tam nejsou, takže tam nechtějí být, když vlastně většinu lidí by odmítli. Takže dalošil se nám. Zatím to nikdo jako nezdal kvůli nějakému pitomci. Ale asi bych tady jako, a budeme to do budoucna komunikovat, je to podle mě stejný jako s tím úklidem té přírody. Je to něco, co ty lidi úplně jako prostě zatím, jako je to něco skvělého, co se povedlo a určitě je potřeba ale k tomu chápat nějaké konsekvence. Že prostě ty lidi to mají, mají tam něco napsaného v, v těch itinerářích, co chcou ochotně nabídnout a vlastně ten člověk by to měl jako respektovat a chápat prostě. A když ten člověk jako to tam má napsan, tak by se mu neměl tlačit prostě někam, kde kde, co tam nemá napsan, kde on má ty hranice. Prostě furt je to tak, že navštěvujete v, jejich obydlí nebo v jejich prostě domově nebo něco a prostě člověk to jako musí respektovat. A ty lidi, když, když vidí, že jste fajn, tak oni vám vyjdou stříc ve všem, co jde. Ale prostě není to jako náhrada standardního ubytování, že byste šla jenom po Trilangels. Prostě o to jsou stezkaři vítáni, ale Trilangels za mě mají prostě funkci toho, že ti pomůžou, když potřebuješ, když, ale může to být jenom pokec nebo dát si kafe. Oni tě taky rádi uvidí. Ale nemělo by to tak, že byste to jako zneužívala, aby si ušetřila to, že neplatíš za ubytování, když si spá a pak, když tam máš, že prostě můžeš postavit na zahradě, tak se mu tam tlačí do obyváku. To se párkrát, jako to vím, že mi třeba říkali, ale vlastně zároveň mi apelujeme na ty trailing, že ať se naučí říkat ne. Jo, prostě oni tam, oni nejsou sluhové. Oni prostě nemusí tam být vždycky a když prostě se jim to nezdá, tak můžu říct taky ne. A je to úplně jako v pohodě, prostě na to mají právo. Takže opravdu k ním jako přistupovat s respektem a respektovat to, co nabízejí a komunikovat to dopředu prostě. Protože třeba ty jsi zmiňovala psy, tak teďka jsem byl u Trail u jedné na etapě Český Švýcarsko a ona tam má, že bez psů, protože jsem má psa. A teďka říkala, že prostě měla desetiminutový rozhovor s holčinou, že jestli by to ze psem nešlo. A ona mi říká, to prostě nešlo. A teďka otevřela dveře a vylezla. si teďka po to bučo. Její pesem ne bučo. A podle mě to je jako skombinovat s nějakým dinosaurem. To prostě, to by bylo jako, to mělo snad dva metry ten pes prostě. Takže to chápu, že pak nechce jiného psa, protože tu ten by ho normálně snět prostě. Jo, že vlastně, když tam ty lidi nějaký podmínky píšou, tak to má nějaký důvod. A není třeba s tím o tom diskutovat. Prostě. A jedno, jestli to je pes, nebo jestli to je prostě prostě jako, že nabízím tuto a sorry, ne nic jiného. Tak prostě to tak je. Takže ty lidi to musí opravdu jako respektovat. A opravdu jako na ubytování, pokud si pobytování, po tak jsou stezkaři vítání nebo normální ubytování. A pokud si vidět realist, tak to je jasný. Pokud potřebu, tak to je jasný prostě, ale vždycky s respektem. To mě v životě nenapadlo, že by to takhle někdo jako mohl vzít. Hmm. A no, bude se to stávat prostě vlastně ve chvíli, kdy ty lidi, kdy se nám a jako rozšiřuje ta komunitka těch stezkařů a vlastně přistupuje do toho víc lidí, jako řekněme, z veřejného prostoru, který tolik nechodili, tak opravdu jako tuto musí respektovat. Prostě. Stejně jako těžko můžeš chtít apartmán na penzionu, kde ten apartmán není, tak bys si neměla chtít prostě po těch trilonžels vlastně něco, co tam taky není. A to se rovnou tam je už nějak jako třeba doporučováno, že třeba by se těm Trail Angelům měl třeba nechat nějaký jako peníze nebo nějak se jim jakoby odvděčit. Hmm. Je to jako někde jako napsaný tady tohle toho, jak bys tohle jako měl vyřešit. Protože třeba já vím, že já když jsem byla prostě na pacifických řebenovce, já jsem za to byla prostě strašně vděčná. A i tady, když jsem šla hmm. na stezce Českem, já jsem každému Trail Angelovi prostě nechala peníze. nebo nejsem prostě kluk, který by jim tam s něčím prostě pomohl, něco jim hmm. opravil, nastípal prostě dříví. A nevěděla jsem, jak se prostě jako odvděčit. A mně přišlo prostě hezký do ty knížečky jim prostě něco napsat, ale nechat jim tam prostě nějaký peníze. Ono to není jako samozřejmost, že ti někdo vypere, že ti někdo nechá prostě někde přespat, že je na tebe milý, že ti přinese buchtu a že ti udělá čaj. To jsou prostě jako obrovské věci a... Myslím si, že by se za to jako mělo, že by to jako mělo být někde prostě jako napsaný, že to fakt jako není jako samozřejmost, protože si tak. přesně myslím, že spousta lidí si to jako může jako potom myslet. Jo, je to tu téhle hrozně těžké, jako protože prostě každý k tomu přistupuje nějak jinak a naprosto respektuju to, co říkáš, prostě a chápu to tak. Myslím si, že člověk by to měl jako nějakým způsobem vycítit, protože my když jsme to řešili, tak vím, že třeba tři trilion napsali, já to dělám proto, právě protože za to nic nechci. A prostě já jsem na to pišný, že se to nic neberu, a jsem to, to rád. A vím, že třeba teďka jsem vlastně, jak jsem přejížděl teďka ty tři etapy a byl jsem na tom severu, tak jsem se za tím lidma stavil a oni říkali, hledám mě, mě, největší radost udělá, že lidi dojdou a pak pošlou pohled třeba, nebo něco pošlou. Mám teďka vlastně v té knížce bude spousta jako příběhů kratičkých od Trail a dost často to tam píšou, že je nejvíc potěší, když ty lidi si pak na že jdou nebo k Vánocům nebo něco prostě, že vlastně zůstají v tom, tom že si připomenou ten příběh nebo že došli nebo takhle. Je to hrozně individuální. Myslím si, že pokud to tak cítíš, tak prostě nechat tam peníze není špatno. No, my tam určitě takový příkaz dávat jako nebudeme, protože spoustě lidí by to jako nevyhovalo je to z radosti. Opravdu není to samozřejmé a je fakt to jako třeba opravdu si toho vážit. A musíme jako doufat, že prostě těch pitomců bude co nejméně, aby těm lidem neotrávili. No. to bych si jako fakt přál. Mm, to by bylo fakt, uh, fakt skvělé, protože to, co oni tady jako dělají, bych byla strašně ráda, kdyby se to tady fakt jako udrželo. A já už jsem taky slyšela pár jako nepříjemných situací, které se jako u těch tady Angelů staly a říkám si, že Takový lidi prostě potkáš všude. No. Potkáš. Mm. Jo, je to přesně to, co ti řekne každý. Je to třeba jeden, jeden, dřevák za sezonu. Jo, mm. jeden, jeden za sezonu, mm. prostě, který tam přijde a nechápe to. A je potřeba si to tím nechat otrávit a mít radost těch 20, který prostě jako byli fajn, něco přinesli, jo, a bylo, je to takhle prostě. Jo. Dám příklad, teďka jsem se byl ostrý, že to je právě z Lužických hor a ona právě, no, jednou se nám to stalo právě, že se nám nějaká holčina tlačila dovnitř, prostě, když jsme jí to jako nenabídli, z důvodu to nešlo. A tak to, to je třeba jediný můj negativní příklad. Ale na druhou stranu, když jsem za ní byl, tak ona říkala, ale teď jdu prostě do té podbeskydí, protože tady šla Trail Angels podbeskydí. Ona tady u nás spala, hrozně jsme se s kamarádi, teďka na 14 Jdeme k ním. Jo, takže jde o to si to tím nechat zkazit prostě a mít radost z toho, co je dobrý. A naopak proto říkám, naučit se říkat, ne, prostě ho nezlobte se, není to tam, nemůžu to nabídnout. No tak jo, tak jsme toho probrali docela dost. Myslím no. si, že jsme zodpověděli většinu otázek a rozhodli jsme se teda s Martinem vybrat jednu nejlepší nej nejzajímavější odpověď? Nejvíc nejlepší odpověď byly všechny a tu otázku... <laughs> no, to nevodí. Takže ta nejlepší otázka, uh, uh, jo, podle Martina, nás... Tvoje nejlepší odpovědi byly všechny, ano. Hmm. Ale pro nás asi nejlepší otázka byla, že se nám jako líbilo, že se někdo zajímal o, to, o ty kapesníčky. Jo. Že je vlastně... Že se zajímáte o to, co s tou stezkou bude, hmm. zajímáte se o to. Takže gratulujeme někomu, kdo napsal o kapesníčkových zákoutí. Jo. Vyhrává dvě úžasné knihy, které jsou za mě top dva Teďka bestsellery. Nejlepší, nejlepší jo. na knihkupectvích určitě. Jo, ve všech knihkupectvích, hmm. ať už Luxor Dobrovský, Všecko hmm. vlastně to vede, tady ty dvě hmm. knihy. Takže vlastně... A podepíšeme asi, ne? Jo, podepíšeme Hned jak zjistíme, kdo položil tu otázku Jo, podepíšeme, <laughs> i Marvel to podepíše <laughs> samozřejmě <laughs> A pošleme hmm. A díky za všechny položené otázky Moc vám děkujeme Bylo to skvělý Martina, já hmm. si jsem dobrá moderátorka, ne? Dobrá je za s tím souhlasím A určitě jako prostě <laughs> Myslím že to bylo super Díky za to, díky, že jsi přišla A my se uvidíme spolu Na obzorech kde bude setkání steskařů, takže tam budeme spolu a až tu to vyjde, tak potom už budeme sbírat jenom ty ovace za nejlepší díl podcastu roku. Jo, já bych to viděla nejlepší podcast měsíce roku, já, století přeček. i podle mě do zahraničí se dostor, dostor dostane. Dostane. Tak jo. Takže díky. Taky moc díky. Sledujte Všem vám děkujeme, sledujte nás, nás na Facebooku, na Instagramu, na Instagramu, choďte s Tesku českem, nebalte jo. si moc věcí, uklízejte si po sobě, buďte jo. na sebe milí, využívejte Trail Angels, jakože hezky, hezky. jakože oplaťte všechno, tak. buďte Sdělejte milí. to, co vám nejde. Ano. Ať je to bavíte lidi. Přesně tak a pojďme se prostě bavit a budovat tady jo. Jste s kučeskem ještě hezčí, než Je. jsme ji tady vytvořili. Tak jo. A užijte tak si tak hezký jo. trhkařský podzim. A to by díky Lucu. Taky. Díky, Ahoj, Martine, čau, čau. čau.